Musíme si už konečně vyhnat z hlavy to, že změna o 180 vyžaduje spoustu času a bude trvat dlouho. Já vím, že tenhle statement na určitý typ lidí vytváří nesmírný tlak, protože když se ta změna neděje o 180, když se neposouvají rychle, když jim to actually trvá pomalu, tak se soudí, mají pocit, že je s nima něco špatně, že to nedělají dost dobře a začne tam ta shame a guilt. Ale tohle jsou dvě odlišné věci, protože to, o čem my se bavíme, je zprocesovávání věcí, jejich metabolizace přes náš systém. A to je samozřejmě individuální a každý to má jinak. Ale když se bavíme o tématu změny o 180, to znamená, jsem v nějaký situaci, která je pro mě například nežádoucí a opravdu to vypadá, že změnit jí o 180 stupňů, já nevím, nemám na zaplacení účtu a najednou mi přistane na účtu 150 tisíc out of nowhere, že to vyžaduje čas, tak nevyžaduje. To, co to vyžaduje, je pochopit, jak funguje naše vědomí a jak funguje realita. A jakou roli v tom hraje náš genius, jakožto magic potion, kterou stačí nakapat do těch situací a v tu ránu se ty situace můžou změnit o 180. Takže nepleťte si zprocesovávání, integraci, metabolizaci věcí, protože ta opravdu může u vás trvat dlouho a souvisí to i s tím, jak rychlý nebo pomalý máte trávení. Opravdu žijeme v době těla a to tělo, to, jak funguje na té normální bázi, nám ale i ukazuje, jak my jsme schopní zprocesovávat ty energetické změny. Takže pokud jste máte slow digestion, tak pravděpodobně i ty změny v tom životě, ta integrace těch změn vám bude trvat delší dobu a to je úplně v pořádku. Pokud ale jako máte hodně pity, máte hodně ohně v sobě a to trávení jede, takže máte furt hlad a furt byste jedli, tak jste lidi, kteří jsou rychlí a kteří rychle integrují ty změny. Jo, takže nepleťte si změnu a integraci. Nepleťte si změnu a metabolizaci těch věcí. Ale změna nevyžaduje čas. Změna vyžaduje tu správnou esenci těch věcí, kterou když hodíte do té situace, tak se změní.